Milí Pražané, dnes vás zdravím z říjnového zastupitelstva hlavního města Prahy, z mých nových kanceláří. Dnešní téma zastupitelstva bylo primárně o panu Janu Čižinském a jeho hnutí Praha sobě, kteří velmi neeticky zneužili demokratických voleb, které proběhly tento pátek a sobotu do poslanecké sněmovny. Patrně se si mohli všimnout u mnoha škol a volebních místností, že stál petiční stánek s nápisem Praha sobě, takový žlutý, kde probíhala různá agitace a sbírání podpisů. My si myslíme, že tímto pan Čižinský a Praha sobě porušili zákon. V té zákoně je jasně napsáno, že 150 metrů od škol a od volebních místností nesmí probíhat žádná politická agitace. Pan Čižinský tvrdí, že zákon porušen nebyl. Každopádně minimálně je to neetické a shodlo se na tom dneska celé zastupitelstvo, všechny kluby, kromě Praha sobě. To znamená, tento čin odsoudili jak Piráti, ODS, KDU, ČSL, TOP 09, STAN, tak i hnutí ANO. Doufejme, že se připraví legislativní změna tak, aby tyto věci se nedaly dělat v budoucích volbách a aby občané mohli chodit do volebních místností bez problémů tak, aby se nemuseli bát, že tam bude někdo chytat za ruku, oslovovat a nutit je něco podepsat. Tak, to bylo podle mě to nejzásadnější téma. Další témata, která bych rád zmínil, já jsem navrhoval do programu zastupitelstva diskuzi o mobiliáři z zastávek MHD. Jak možná víte, tak skončila smlouva se společností GC Deco. Pan primátor Hřib tvrdí, že byla nevýhodná, přitom Praha z ní inkasovala nějaké finanční prostředky. Je to k diskuzi, jestli to bylo výhodné nebo nevýhodné, to já neumím úplně posoudit. Nicméně vydali se cestou, že vlastně si postaví nové přístřešky Praha sama, že si je bude provozovat, bude na nich prodávat reklamu a zatím takzvaně skutek utek. Měli plán, že to bude stát 400 milionů korun. Dneska už počítají, že to bude minimálně 840 milionů, to znamená víc než dvojnásobek. Nemají vůbec vymyšleno, jak ty zastávky budou udržovat, jak budou prodávat reklamu a tak dále. Chtěl jsem to od pana radního Chabra, odpovědného za majetek, vysvětlit. Pan Chabr mě poprosil a požádal, že připraví komplexní materiál na listopadové zastupitelstvo, že o tom budeme diskutovat za měsíc, čím jsem souhlasil a za měsíc se k tomu tématu vrátíme. Posledním tématem, které jsem navrhoval do zařazení do programu, byly výbory a jejich činnost, protože v posledním měsíci, primárně asi kvůli volební kampani, byli někteří představitelé Pirátů, Praha sobě a TOP 09 natolik zaneprázdnění, že byly zrušeny tři důležité jednání výboru. Byl to výbor pro územní rozvoj, byl to výbor pro majetek a výbor pro sport. Neumím úplně posoudit náplň výboru pro sport, nicméně co se týká majetku, co se týká územního rozvoje, tak Praha má těch témat a nedořešených věcí tolik, že vůbec nerozumím tomu, proč tyto výbory byly zrušeny. Nechápu to hlavně proto, že předsedové těchto výborů jsou naplno zaměstnaní, berou přes 80 tisíc měsíčně z peněz daňových poplatníků, takže si myslím, že by se ten výbor mohl opravdu každý měsíc, tak jak bylo naplánováno, sejít a nemusel by se rušit. Ani tento bod na jednání zastupitelstva nebyl zařazen, nicméně předsedové se mi omlouvali, že někteří byli nemocní a tak dále a slíbili, že už se to nebude opakovat, tak jim budeme v tuto chvíli věřit. To je asi to nejdůležitější z jednání říjnového zastupitelstva. Já se těším na vaše komentáře, dotazy, podněty a zase brzy na viděnou.